který tam řídí ty politické strany, tak tomu se říká nadstavba společnosti. A ta je tak úzká, že když vám spočítám všechny politické strany dohromady, tak to má asi tak 80 000 lidí a za nima stojí nějakých 10 000 těch, co vás okradli o ten majetek a teď vám ho laskavě jako půjčují na nějaký úvěry, takže vaše peníze, co vám ukradli, vám půjčují na to, abyste si mohli vzít úvěry a pak ještě z vás dostanou úroky na ty úvěry. To znamená, že vás okradli dvakrát. Nejdřív o ty peníze, co vám patří, pak vám je půjčej. A to teďka dělá právě Kalousek s tím, že prodává dluhopisy. Oni si tam totiž ty peníze, co vám ukradli, vyperou. A my jim k tomu ještě přidáme úrok. Takže o to, co vás okradli, o ty naše peníze, oni nám je pak půjčej, dají nám jako dluhopisy, my k tomu ještě přidáme úroky, no není to, no to je Kocourkov, no řekněte, že. Tak proto, jelikož se k tomu oni nemají a jelikož jsou vystudovaní jako já práva, tak každý, kdo tam sedí, tak musí vědět, že ta vlastizrada je tady páchána od té doby, co se rozdělila republika. A proč oni proti tomu nevystoupili? Proč musí čekat, až ten národ přijde pomalu na buben a ozve se? A ještě se ozýváte tak nešťastně. 10 lidí tamhle, 20 lidí tamhle, ty chtějí tohle, ty chtějí tamto, ale zapomínáte, že hlavní, co máte společný, všechny tyhle ty skupiny, že to jsou občanské práva, že nejdřív jste občané České republiky, tak pojďte se postarat o ty svý občanské práva. A ať tady místo zastupitelské parlamentní demokracie nastoupí přímá demokracie, kde si budete volit ty své zástupce. Nemůžeme tam všichni 10 milionů být nahoře, všichni vládnou. Ze spoda, z těch měst, z těch obcí. Tak, teď už jsem se tady vykecal dost, tak já vám přečtu, co je v tom oznámení. A jestli, prosím vás, s tím budete souhlasit, tak jsme vám sem na tuto demonstraci nechali natisknout 100 těch podpisových listů, který se připojují k tomu trestnímu oznámení, který vám já teďka přečtu. Pak to teda, abyste měli více času, protože to nemusíte, když vám někdo něco přečte, za to jedno přečtění pochopit. Když s tím budete souhlasit, stačí, abyste se na ten podpisový arch podepsali, ale i s narozením, protože to je trestní oznámení a nesmí tam být podepsaný osoby mladší 15 let. Nechám vám jich tady 100, předáme tady u vašeho petičního stolku. To znamená, když si je rozdáte, anebo vemete na svá pracoviště a přečtete si na internetových stránkách, o co se jedná, tak ty podpisy potom pošlete rovnou nejvyššímu státnímu zástupci do Brna. A když tam bude těch podpisů 3 miliony, tak jste překonali i ty chvástaly, který dneska v televizi zase řekli, že ODS, Topka a já nevím, kdo ještě nějaký VV, že mají 2 900 000 podpisů a že jsou zvoleni demokraticky a že prakticky tady vlastně vládnou podle vůle lidu. Vy jste si přáli tohleto? Ne, už se nebudu dál rozšiřovat. Takže toto oznámení už tam je, už běží. Už je i ve světě. My to dáváme každý večer, co natáčíme. Od A až do Z. Na YouTube. Takže v celém světě vědí, co se tady u nás v republice děje. Ale představte si, v české televizi a v českém rozhlase o nás nebyla ještě zmínka, co by se za nehet vešlo. Protože oni jsou tam taky obžalovaní, protože oni z ústavy mají tu povinnost tuto republiku, ten náš národ informovat o podstatných věcech a necenzurovat. Takže mezi těmi zločinci jsou i oni. Takže, abych tady už dlouho nemluvil, takže to je trestní oznámení, kterému jsme dostali mandát od 15.3. až do 21.4. od občanů této republiky na Václavském náměstí, protože my se pohybujeme hlavně tam. Takže v souladu s ústavou České republiky a listinou základních práv a svobod občanů
Tímto podáváme trestní oznámení na prezidenta České republiky Václava Klause, vlády České republiky, politické strany, Českou národní banku, a to všechny od ledna 1990 do současné doby. Pro naplnění, vidím, že se vám to líbí, takže čekám vaše podpisy. A to jsme na začátku, to ještě nevíte, jaký budou konce. Pro naplnění skutkové podstaty zločinů proti lidskosti, důstojnosti, svobodě a mediální neinformovanosti občanů České republiky. Tyto zločiny byly spáchány i v organizovaných skupinách, jako jsou politické strany, vlády, sněmovna, senát, BISka, Česká národní banka, média, Nejvyšší bezpečnostní úřad a tak dále, čímž se tato trestná činnost stala organizovaným zločinem proti občanům České republiky. Takže už jsme u vyšší sazby. Organizovaný trestný zločin. Jelikož tato trestná činnost byla páchána proti naší vlasti a všem občanům, a to ještě za kolaborace s cizí mocí, která vedla k narušení územní celistvosti naší vlasti a obohacení se výše uvedených osob a skupin a dalších oznámených trestných činů, které průběžně budou zasílány na nejvyššího státního zástupce. Tak tato trestná činnost naplňuje skutkovou podstatu vlastizrady, velezrady a kolaborace. Tady už mi říkají, že bych skončil, tak jenom ten konec. V souladu s oznamovací povinností a právem z Ústavy České republiky a Listiny základních práv a svobod občanů se občané České republiky ve dnech 28.1. až 21.4. rozhodli podat toto trestní oznámení a tím dali mandát čtvrtému odboji, který tady já prezentuji, SKD, skutečné demokracii, NVO, ORG a ERS a spoluprací svých právníků, aby navrhli a žádali nejvyššího státního zástupce Judr Pavla Zemana o neprodlené kroky zajištění osob a skupin, které porušily a mařily ústavní práva občanů České republiky a neprodleně je vzali do vyšetřovací vazby z důvodu znemožnění pokračování v této trestné činnosti, manipulaci s důkazy a jejich ničení, domlouvání a omlouvání a ovlivňování trestního řízení a také znemožnění útěku. Dále zajištění všeho státního majetku, který byl zprivatizován, a to touto trestnou činností neoprávněně a podvodně získán. Také žádáme o neprodlené informování a o krocích nejvyššího státního zástupce a policie v těchto věcech bez zbytečných průtahů, aby jsme byli vyrozuměni. No a dál už teda předávám slovo dalším. Takže toto je trestní oznámení, který najdete na internetu. Nejlepší to bude, když si to tam najdete na www.nvoo.org a tam najdete všechno i s nahrávkami, které se posílají na YouTube, a tohle, co tady nahráváme, večer už bude vědět celý svět. I to, co jsme si říkali s panem Kuberou. Protože my se stykem, se státní mocí všechno nahráváme, protože nám je po 14 dnech vkládáno do úst, co jsme neřekli, a všechno, co jsme řekli a řekli jsme, jak by to mělo vypadat, tak oni si přivlastňují jako své vlastní zásluhy. No už nerozstřílili dost, tak já radši přestanu. Tady jsou ty podpisové archy, takže a kdyby vám nestačili, tak stačí si je rozmnožit a posílejte to tomu Zemanovi do toho Brna. Ať vidí, že nás je víc než těch, co nám teďka vládnou. Když takhle bijou prsa. Děkuji za pozornost. Tak to by byl asi čtvrtý odboj. To není jen Zdeněk Ponert, jak tady na něj útočíte. Nějaký taxikář. Mimo jiné, ministr vnitra současný Kubice není nic jiného než taxikář, abyste náhodou věděli. Nějaká ministryně kultury je nějaká družinářka a takovýhle další. Tak takovouhle máme vládu. Jo, a Schwanzenberg je hajnej.